Ale to po 4. No to není dost taky. Pojď. To je jednodušší. Je. Třetí asi opravdu. Vám dáme někdo. Já už jsem špinavá, buď v klidu. Jak je můžeš? No. Taky zbytečně dlouhý, ne? No je. Ale dobrý vidět, že musel ještě doplatil všechny. Nejlepší záběry jsou toho bála. Děkuju, mám už na noze, už jsem tam byl. Repčo, spíš vlevo. Včera? Tady je to určitě. Teď. Jo, takhle. To je úplně jedno, úplně taky. A teď si vstanu. Pojďte prasata. To je fakt, že se to zdá fakt nekonečně. Já to bych vyšel hned. Ale kluci, vyklej pak někdo tady ten to pouzdrojil. Sorry, že vám to zasahuju, ale... Super, díky vám. Náčko, můžeš se na mě aspoň podívat, když už se tam válíš. A úsměv, jo? Pořád. Trošku si umaž hlavu. To vypadá, že jsme... Že už nemám sílu to ani hodit po tobě. Dobrý, to už zvládne někdo jiný.